Takže zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, zdravím všechny farmáře, farmářky, hráče a hráčky, zdravím Reného, Pepu, Švanderlika, Pepu Važana, Járu Vanička, Adama zdravím, čau čau chlapi. Takže dneska si dáme farming. Díval jsem se, že naposledy jsme asi farmařili na streamu 28.9., takže mělo by to být, hele, myslím si, že 2 týdny, nebo jo, to byl ten státní svátek, už se mě to vybavuje, celý dětství, jasný, jo. Takže to bylo naposledy, stavili jsme farmu, stavili jsme ten vepřín, dneska si to dáme, máme to jak mulťák, ještě Radek se určitě připojí, takže budem tady minimálně dva a já jsem si teda samozřejmě postavil tady tu bioplynovou stanici, což musím říct, že je trošku overpower záležitost teda, překvapilo mě to, možná i trošku zklamalo, teda, abych řekl. Zdravím Filipa, Erika, Andreje, Radka, čau, protože to je prostě jako, tady z toho jde vývar jak hrom, no, to je jako neskutečný, když se podívám na ty prašule, jo, takže příjem z bioplynové stanice. Tady to byly 2 miliony, tady to byly 3,5 a tady s tímto už to mám 4 miliony za 1, 2, za 4 měsíce. No, hele, jo, jako chápu, že na to musím mít tu močivku, musím na to mít tu mrvu, všecko, co samozřejmě jsou produkty těch zvířat, takže není to jenom tak jako hop na krávu a jetele, plus teda tu trávu, ale i ta, která je to, jako musím říct, ranec. Tak, no a dneska se, hele, pustíme do nějakého, počkej, já si tady ještě něco přepnu, tak, pustíme se do nějakého sklízení. Tady já nechám chlapi brigádníky dělat tady tu trávu, to tady bude potřeba udělat, potom i dokonce asi nabalikovat. Takže to do toho se pustíme a pak je tam nějaký sklízení. Tak, kde pak máme tu, tady máme ten sekač. Tak, takže s tím já zajedu, no jinak zdravím vás všechny tady ve středu na našem pravidelném livestreamu, dneska teda z Farming Simulatoru. Takže dneska se pustíme do tady tohoto. V pátek si dáme klasický Eurotrack Simulator. No a v dohledné době teda mám trošku v plánu udělat malinko víc než obvykle livestreamu. Chtěl bych určitě stihnout ještě něco v sobotu. Uvidím ještě, co to bude. Buď to bude farming, nebo to bude taky něco mimořádného, protože mám tam jednu hru, kterou bych vám chtěl odstreamovat. Takže to ještě uvidím a hlavně nezapomeňte, že příští úterý bude mít jednu úplně velkou mimořádku a to bude právě ten Plaktel Requiem, což bude hra, která v úterý vychází. Hele, je to příběhovka, není to úplně obvyklý pro ten náš kanál, ale tady já bych to chtěl zkusit, protože na tu hru se samozřejmě těším, takže to je jako věc, kterou bych chtěl zahrát a tak jsem si říkal, že to vyzkouším, co to s váma udělá. Hele, takhle, Filipo, pojede se, jestli jsem to možná spletl, OK, tak se omlouvám, pojede se to opačný, co se jeli minule. Takže jestli se teďka jel v pátek ETS, tak se pojede ATS, jo, to jenom, chtěl bych to střídat. Takže jestli se jel minulý pátek ETS, tak se pojede ATS, tak jsem to potom spletl, to je celý. Chyba na mé straně. Ježišmarja, no tak to já nemám, Radku, no. Hele, to já nemám, tu starší verzi. Tak já to můžu ještě zkusit aktivovat, vydržaj. Tady toho borca zastavím. Můžu se teda vrátit a uložit. Já to zase tak až neprocházím, ty aktualizace. Ukončit, jasný. Tak, vydrž, obsah ke stažení. A kde to je? Jo, takže tady, jo. Tak aktualizovat. Ježíš mankote, jak já to mám aktualizovat? Pro mě je to docela problém to jako aktualizovat, čověče. Protože já bych si to musel stáhnout. Krucíš. Tak to je teda nemilé. To je ten problém toho, to je Giant.
To je problém toho, jak já jsem to koupil, no. Už bych to takhle nikdy nekoupil, tu hru. Tak počkej, já se musím podívat teda, protože já to musím aktualizovat tak, že si to prostě musím stáhnout, no. Ježišmarja, tady je to, jejda mané, to je pro mě takový giant. To taky není ono, já vůbec nevím, kde to mám najít, jako giant. Tak takhle a tak tady. Díky moc radce za odběr. Jejda mané, tak já jako vůbec nevím, jak. No, 10. 19. 21. Počkej, já se půjdu podívat ještě tady. A si to tady. Giant. Tak. Jo, tady už to vidím. Tak počkej, tak já se na to musím podívat, protože pro mě je to prostě jako probléma. Aspoň jsem to tak pochopil teda. Ukáž. Antonio Cargo Pack, no. Tak to je stáhnout. Já se musím tak blbě stahovat, že prostě musím jít na ty stránky. Tam si to musím stáhnout. Teďka teda musím tady toto vypnout. Takže tady to takhle udělám. Toto ukončím. Tady si to zapnu, otevřít. Instalace proběhla úspěšně, takže bych to měl mít nainstalovaný. Teďka znova zapnu tu hru. A mělo by to jet. Tak, ukáž, obsah ke stažení a to je teda Keray, tady tento. Jo, hele, Kubotu já jsem vyřadil, nic jiného tam nemám, takže teď by to mělo jít. Hra pro více hráči, vytvořit server, a staří známí. Jasně, tak toto, počkej. Vytvořit hru, toto, jasně, jo, tak teď by to mělo jít, tak. Jo, on se to chvíli tady bude tetelit, ale neměl by to být problém. Tak, zdravím Tomáše Trnku. Zdravím všechny, co jste přišli. Tak, počet souběžných diváků 41, hele, super, to je prostě číslo, to je ono. Tak, počkáme, až se to tady zapne a pokračujeme dál. Hele, já to vlastně nekontroluju, ty aktualizace, protože to k ničemu moc nepotřebuju, jo. Já třeba ani, ještě mě tady furt naskakuje, že bych mohl aktualizovat Windows na ty jedenáctky. No tak vůbec, to se zatím jako nechystám dělat. Až budu mít hodně času volného, možná na Vánoce. No protože by se mě mohlo stát, že by mě se tady něco špatně nastavilo a měl bych problémy třeba s tím streamováním, natáčením videí a další věci, takže tomu se jako fakt, jako pokud to jde, tak se tomu prostě vyhýbám. Nedělám žádný zásadní zásahy vlastně do toho systému té hry. Hele, jsou tady, tak to je dobrý. Tak já pustím teda znova toho chlápka, co dělal to sekání. To je on. Tak, pokračuji na nejbližším bodě. Takže to bychom měli. Pak tady bude jeden, tady tento. Ten tady jede to mulčování. Takže ten taky jede úplně v pohodička. No a ten už to má skoro celý zmulčovaný. A hele, jinak vlastně asi vezmu kombajn. A vezmu jiný, tam ten úplně tady tento. A jedeme na. No, teďka zase se mě to. No, uvidím. A jedu tady k mému novému poli, což by mělo být pole číslo 31. To je tady toto.
Tam by měl být Čirok, takže my si pěkně na začátku sklidíme Čirok, uvidíme, jak to půjde, jak to bude odsejpat. No a pak nás čekají další jiný práce, takže začínáme tím Čirokem na poli číslo 41. Hele, to je dobrý. Takže ta reklama se mění na základě toho nového DLC, protože to tady samozřejmě nebylo takováto reklama. Nyní dostupný, tak to je dobrý. No. Jo, to dává smysl dělat si tu reklamu v těch hrách. Takže jedem a ať toho co nejvíc uděláme, potom až přijede Radek, tak já budu sklízet a on bude odvážet, všecko odvezeme na farmu do Sila. Nebudu to dávat momentálně do toho obilného mlýnu, protože tam je toho dost. No a to bych měl taky ještě, jo počkej, já si musím zrychlit tu rychlost, já vždycky když to nechám spuštěný před tím streamem, tak si tam nastavím jako malou rychlost, aby mě to samozřejmě neodsejpalo. Tak, toto je to pole číslo 31, který jsem teda nově koupil a na tom mi ETS má reklamu na ATS, to ani nevím, čověče. No hele, jo, tak dává to smysl. Farm Series, zdravím, pane, dobrý den, že jsi se přišel podívat. Zdravím všechny farmáře, farmářky. Když jsem si stáhl Iveco s autoloadem, tak to já nevím, čověče. Jako většinu 90% modu mám klasicky stáhlý na modhubu z oficiálních stránek hry a 10% mám stáhlejch někde jinde. Já se tomu stahování někde jinde vyhýbám. Navíc já vlastně, a už jsem to říkal já, většina těch modů, co mám stažených, tak jsou spíš jako dekorativní záležitosti. Vyhýbám se těm strojům, no. Jezdím s těma klasickýma. Takže maximálně stavby, dekorace a tady tyto věci. Takže, hele, můžu ti ho poslat, když mě napíšeš na Discordu soukromou zprávu, tak já ti ten mod pošlu, to není vůbec jako, není problém. Kde jsem ho sehnal, moc nevím, fakt nevím, no. Hele, Radku, já jsem pak tady na poli číslo, myslím si, že jsem říkal 31, ale tak můžeš přijet s nějakou vlečkou a budem to odvážet. Mám pocit, že už se připojil. Takže jak říkám, no já moc nevím, kde jsem to vzal. Hele, já už se těším teda na novou mapu. Doufám, že se těšíte na novou mapu, na platinovou edici. Na to já se teda hodně těším. Jsou zvědavej. Mělo by tam být hodně těch strojů. 30, mám pocit. Možná Radek to bude vědět přesně. 30 strojů plus teda. Mělo by tam být hodně to zaměření na ty stromy, vidíš? A to jsem se vás chtěl zeptat. Vy tady budete plno zkušených farmářů. A já už jsem to říkal v některých videích. Možná jsem to někde přehlídl, že jste mě odpovídali. Hele, jak je to s těma stromama? Jak když ty stromy... Když si koupím, teďka kouknu do mapy, když si koupím třeba toto pole a tady jsou ty stromy, ty já koupím, ať se to líp dělá toto, no já nevím, jestli to tady jde vzít, no prostě když tady ty stromy pokácím, tak oni tam vyrostou, nebo jak mám pěstovat ty stromy? Jo. Navíc teda, já když půjdu do obchodu, tak jediný strom, který se tady teda prodává, kde je to tady, myslím, že jo? Toto. Sazenice stromů. Jo, tak to já si asi vyberu, jaký to bude strom, že jo? Jestli to bude dubuk, nevím, co tam je, teď možná plácám, topol. Aha, to já si vyberu. A když to zasadím a pokácím, tak tam potom vyroste novej. A když tam vyroste, za jak dlouho vyroste? Za rok? Hele, že mám dole vlevo modrou pěknou mapu, to není mod, hele, to je ten dodatek precizní farmaření, precision farming, nebo jak se to jmenuje, to není mod, to je normálně, nebo mod to je to v modech, ale je to vlastně bezplatný dodatek do hry od vývojářů.
To tam mám jenom, když sklízím. Kdybych jel jenom kolem, tak to tam mám klasicky tak jako všichni. Můžeš je zasadit znovu, ale pouze je hličnaný. To znamená, já nemůžu... Dobře. To znamená, já když ty stromy sklidím, tak musím zničit ty... Co se jmenuje? Pařezy. A pak tam mám nasadit jako nový stromy, jo? Protože toto hra vůbec neříká. Ona to nevysvětluje, nebo možná teda bych ji nechtěl křivdit. Ale myslím si, že to neříká. To znamená, OK, takže nemůžu si zasadit duby nebo buky. A... Čau, Finko, čau. Hele, tady ty stromy vzadu, když mě budou patřit ty pole a já ty stromy sklidím, tak tam vyrostou nový nebo nevyrostou? Bude nějaký stream za 200 epizod? Ty bláho, a 200 epizod čeho? A Radek už je tady. Už ho slyším. Už ho slyším, kámo. Nevím, jestli se tam vejdeš. Čau, Ani. Čau, Jani. Čau. Pak to Radku odvážej na farmu. Já tam mám ty dvě sila naproti tomu kravínu. Tak to házej do toho, nebo sto na mlín. Tak, bude stream za 200 epizod. Nevím přesně, jak myslíš farmářský, uvidíme. Po vykácení si musíš koupit ty sasanice a zasadit je. Nevyroste novej sám o sobě, OK. A roste to tak půl roku. A jo, tak to jsem nevěděl. A vím, kterým se to dělá. To jsem viděl u Neřáda, že na to je takový ten stroj, takový ten... Myslím si, že má žlutou barvu, tím jedeš a on to tam sám háže. Této série, no hele, uvidím. Uvidím, jestli bude, jaký bude. No hele, já jsem to moc nekoukal, jako je to tady o těch stromech napsaný, ale myslím si, že moc ne. Já bych se chtěl na ty stromy jako vrhnout, no, mě by to jakoby zajímalo. Takže někde bych to vysázel, a to znamená, že můžu na tady tomto poli třeba, když plácnu, tak tady můžu vysázet ty stromy a oni tady pak porostou. A jak je mám jako sázet od... No, já to musím vyzkoušet, no. On je takový blbý, že to musíš vyzkoušet, protože nevíš. Rok a půl to roste. Ty kráso. To znamená, že z toho stromu je tolik peněz? Protože já vlastně ani nevím, kolik z toho... Já jedu tady, jasně, máš pravdu. Já vlastně ani nevím, já to tady jenom takhle projedu, Radku, a budu jezdit už tam a zpátky. Počkej. Rok a půl, jo? Ty kráso, to je hodně. Hele, já bych ty stromy chtěl dělat, no. Protože mě se ty stroje líbijou, mám teďka ten joyal, mám ten joystick, takže by se mě to podstatně líp jako sklízelo. Teď čumím do toho chatu a jedu špatně. Počkej, teďka se tady musím srovnat, hlavně ještě vůči tomu Radkovi. Tak, ono je to docela sranda s tím kácením, hlavně, jo. No hele, já... Jo, když je to hustý, tak se seká hra. A ano, je to biznis na prachy, dřevo. Mhm. No hele, mně už jako Janí přijde biznis obrovský, ta bioplinka teda, jo. Aha. No hele, já to zkusím, protože já vlastně, když jsem začal dělat sérii 2019, ještě jako mám taky nějaký videa, tak jsem si říkal, OK, uděláš něco, aby to bylo jiný, tak jsem si říkal, že budu dělat právě to dřevo, jo, a že budu kácet ty stromy. A hned jsem si koupil, k tomu tam bylo nějaký... Jedno z posledních DLCček bylo právě něco ohledně toho kácení. No ale to nešlo s tou myší dělat, hele. To vůbec. Ale teďka mám ten joystick a s tím by to šlo dobře. Takže určitě bych se chtěl tomu dřevu věnovat. Už jsem na to koupil jeden strom, na odvoz těch klád. Koupím jenom nějaký stolařství, tesařství, nebo já nevím, co tady je. Tak, teďka pojedu zpátky. Takže, hele, dřevo... Navíc v té platinové edici by ty věci ohledně toho dřeva měly být hodně, jestli jsem to dobře pochopil, takže to je věc, na kterou se určitě zaměřím.
Čau Peťo, zdravím Peťu Strouhalovou, to je už prostě, to už je inventář tady toho streamu. Andy V, zdravím tě taky, čau Andy. Zdravím všichni. No hele, já říkám, já... Až vyjde platinová edice, tak se určitě chci pustit do té nové mapy. To jako jednoznačně, na tu se těším, to vyzkouším. No a pak ty stroje, no, co tam budou, uvidíme, jak to všecko pojmu. Musí to napřed vyjít, to je, kdy to je, hele, 15. 19. listopadu, tak nějak to bude. Tak. Jo, dva biznisy na farming siláže, bioplinka, dřevo. No, já to právě ani tím joystickem, já jsem to zavrhl, protože to jako tady jezdíš, já mám ruku vytáhanou, jo. Furt klepu a takhle, tak. Ale s tím joystickem to jde dobře, já třeba už... Ty nakladače s tím joystickem jsou jako perfektní. Já už jsem v tom trošku profesionál. Hele, jestli se můžeš připojit na server, no připojit by ses mohl, to není nic proti ničemu, ale máme tady asi 1 giga modu, to by si musel stáhnout. Já jsem na to dneska dával odkaz na Discordu, ale bylo mě jasný, že to bude docela problém, ani ne tak kvůli těm modům, je to problém kvůli těm DLCčkám, který tady v té hře mám. Mám vlastně všecky, že jo? A kdo se chce připojit, tak musí mít česky ty DLC. Jo. Takže problém není asi ani tak v těch modech, ale v těch DLCčkách. No. Takže můžeš jako... Hele, není to je to otevřená hra všem, je tady práce pro všecky, ale... Tam, jo, hele, tu lanovku jsem viděl, Filipo. Ano, máš pravdu, že tam bude i ta lanovka, to jsem viděl. Hele, co tam bude? To jsem vlastně už viděl u nějakého borca na videu. Bude tam to označování těch stromů, že jo? Když si je budeš značit, jestli tento pokácet, nepokácet, případně kde ho pokácet, což jako hele, super. Budou tam vlastně ty spreje, který si teda budeš moc kupovat. Takže to mě přišlo jako zajímavý. Dobrý. No, já jsem neměl ani tu trpělivost na to, abych to tak dlouho dotáhl. Takže já jsem pak svůj plán v rámci mé série z Farming Simulator 19 změnil na koně. Vykašlal jsem se na stromy, protože to jsem viděl, že tam teda jako v rámci epizody neprorazím. Hele, ono by ani nešlo o to jako, no, trefovat se všecko, no, vůbec. Ale s tím joystickem, já jsem to ještě neskoušel a myslím si, že by to mělo i dobře. Zdravím Tomáše, Zacheuse, čau, já zdravím všechny, kdo jste přišli, takže koho jsem ještě nepozdravil, tak určitě napište do chatu, pozdravím vás, jsem rád, že jste přišli, no já jsem věděl, že se budem trošku scházet jak šváby na pivo, ale je to normální, takže my jsme tady dneska s Radkem, posklízíme tady to pole číslo 31 a myslím si, že se budeme pustit na... Jak se to jmenuje? Na louku, no. Tam už to bude posekaný, takže to normálně slisujeme, odvozíme a takhle. Platinovou mám předplacenou, takže jsem zvědav a na dřevo se těším. Já taky. Hele, já jsem teda přemýšlel bandovo jedné věci. Vlastně dneska už se na to dá podívat. Hele, gamepad je taky na to dobrý. Hele, beru, to je pravda. Ten gamepad taky. Já jsem přemýšlel o jedné věci teda. Já jsem to nepočítal, ani jsem se na to nedíval. Ale v rámci vlastně toho season passu hra stála, a teď nevím, 39 euro? Mám pocit, že jo. Platinová edice stojí kolik? 19 euro? Takže to je 40, to je 60 a season pass s hrou stál 70, 79 euro? Nevím, jestli se to vyplatilo, kupovat si teda ten season pass. Já už jsem to tady říkal minule, mně to přijde teda jako vlastně... Mně přijde lepší si koupit jenom základní hru a potom si dokupovat věci, které tě jako fakt zaujmou, no. Protože byly tam jako DLCčka, ve kterých bych se jako určitě jako obešel, no. Hele, teďka mě přibyly nějaký peníze. To je autodrive na PS4 určitě není. Myslím si, že ne. Takže vlastně musím říct, že by se to dalo teďka spočítat, ale myslím si, že se vyplatilo si ten season pass nekupovat a případně si dokoupit ty věci samostatně, protože za mě tam byly nějaký DLCčka, který já bych vůbec nepotřeboval, třeba ta Kubota, na té já bych ušetřil, no, na té Kubotě, to já bych si nekoupil,
vlastně tam bylo ještě to DLCčko toho stroje na lisování těch balíků. To stálo málo, mám pocit, že nějaký necelý 2 eura. To bych vlastně taky oživil, to já vlastně nikdy nepoužiju, takže zbytečný. No, takže příště to udělám takhle. A ještě jsem chtěl říct jednu věc, to mě vlastně... Hele, už to máš plný. To mě vlastně, a teďka jsem to zapomněl, co jsem chtěl říct. A bylo to, jo, hlavně toho lesnictví. A úplně jsem to zapomněl, čověče. Krucíš. A nevím, vypadlo mě to. Ještě jsem měl něco. Jo, už vím co. Jo, už vím co. Hele, chtěl jsem se zeptat ještě na něco a tajnička to možná bude vědět. Já mám pocit, že mě ta bioplinka... Já totiž vlastně jsem zjistil jednu věc. Já tam mám ty agregáty, ty, jak oni se jmenujou, kogenerační jednotky nebo co si kde si. Já tam mám ty kogenerační jednotky nebo ty, co prostě vyrábějou tu elektřinu, tak je tam mám dvě a mám to vlastně předimenzovaný. To vím. Jo, že výkon těch jednotek je větší, než je výkon, než je vlastně schopnost toho, já se na to podívám, ať teda mluvím přímo k věci. Myslím si, že ten mod není ani na konzole, vůbec není na konzole. Tak, hele, jedna věc, fermentátor, jo. Ten fermentátor mě jde na 75%, to vím proč, protože tam nemám ty odřezky cukrové řepy, vyřešený. Bunkry jedou v pohodě, kogenerační jednotka. Já mám vlastně na té kogenerační jednotce 24 cyklů. Vlastně ona dokáže spotřebovat asi o 300 tady těch barelků víc, jo. Ale proč se mně děje to, že mám pocit, že některý měsíc mě ta bioplinka vyprodukuje peněz třeba skoro za 100 tisíc a jiný měsíc mě vyprodukuje peněz jenom za 10 tisíc. Čím se to děje, že každý měsíc udělá jinak? Každou hodinu, protože to naskakuje po hodinách. Takže já mám pocit, že mě to každou hodinu naskočí jinak a dokonce jsem přišel na to, nebo mám ten pocit, že pokud nechám běžet čas narychlo, na těch 360, tak mě to vyprodukuje za tu hodinu podstatně víc peněz, než když to mám takhle na tu rychlost 2. Má to na to nějaký vliv nebo nemá? Já mám pocit, že jakoby má, jo. Protože co je vlastně ještě zajímavá jiná věc, já jsem zvědavý, kolik mě vyprodukuje ta bioplinka tento září, protože jede furt naplno. Já tam mám furt plno. Nestane se, že by neměla prostě přísun těch surovin, z kterých to vyrábí. Močůvka, mrva, siláž. Jo? Takže by měla vyprodukovat 1 432 000. Ale myslím si, že nevyprodukuje. Jo? Tady mě třeba mám rozdíl 200 tisíc. Nevím přesně, v čem ten rozdíl tký, ale uvidíme. Já si to budu slepit. Jo, hele, nestěžuju si. I kdyby vyprodukovala jenom za milion měsíčně, tak je to prostě jedno pole, jeden pořádný traktor za každý měsíc, jo, takže jako úplně si nestěžu. Spíš mě to tak jako trošku překvapuje, že opravdu mám pocit, že mě to každou hodinu vyprodukuje jiný peníze. A když to pustím ten čas narychlo, tak to vyprodukuje prostě hodně peněz. Když to pustím na málo, když tady jedu tu dvojku, tak za hodinu mě to dá třeba jenom 20-30 tisíc a když to pustím na rychlost 360, tak mě to za hodinu udělá 90 tisíc. To mám pocit prostě, takovej. Tak. No, uvidíme, hele. Říkám, já se pustím do toho dřeva. Postavím nějaký tesařství a tady takové věci. Hele, můžu v tom obchodě právě vlastně musím koupit nějaký ty stroje, to tady není.
Ale kde to je to? Ochrana, cisterna, lesnický stroje. Toto mám, toto už mám koupený, takže koupím nějaký tady ty další jako záležitosti, třeba tady toto, to by se mně hodilo, to by se mně líbilo. Ono počkám, jestli to bude v akci, toto samozřejmě taky, jo. Uvidím, jestli to bude v akci, když nebude, tak to pak koupím za normální peníze, ale kdyby to bylo v akci, ještě třeba do té doby, než se na to lesnictví vlehnu, tak bych to bral. Ten jeden stroj už jsem koupil, no, ten nákladňák. Dej si ten kurz. A jo, tak já jsem to neviděl, no. Aha, ceny elektrárny stoupají a klesají, jinak stačí jen siláž, nemusíš to dávat vše. No jo, ale já tam dávám vše, protože to mám jako Radku. Mám to všecko, takže to tam dávám. Zase by se mě to vyplatilo, ta bioplínka. Tak ona se vyplatí, že jo, to je zlatý důl, jak jsem říkal. To je jako zlatý důl. Tak, šups. No, už to mám zasvíněný, tak už má taky něco za sebou. Tak, tady pojedem teda rovně. Takže cena energie je občas jiná, jo? Ale to já si nezjistím, které, jaký jsou ceny energie. Ukáž, tady. Je to tady? Není. Javorovej sirup. Herbicidy, to tady jako je jediná komodita, která tady asi, mlíko, která tady není. No hele, tady mě bude kousíček zbývat, to já ještě to dojedu potom. Já to stejně teďka budu potřebovat vysypat. Ježišmarja, tady je to nějaký takový, no tady to bude ještě takový složitý. No, uvidím, zvládnem to. Tak, hele, já jsem plnej. Tak, dáme to tady Radkovi do té dovlečky. Počkej. Tak, jedem. Aha, ještě bych to mohl zapnout. Tak jo, pojď, farmičko. Tak toto, škoda, že toto, já jsem tady měl vyhlídlý jiný pole. Já jsem měl vlastně vyhlídlý pole číslo 15, který jsem chtěl koupit. Na něm byla, tyjo, ta řepka volejka, to jsem potřeboval pro prasata, ty bláho, než jsem se vlastně dokopal k tomu to koupit, tak oni to pole sklidili. Takže to už pak nemělo pro mě smysl. Takže na to jsem se vykašlal a pořídil jsem tu 18 ještě teďka před začátkem toho dnešního streamu. Tam jsou sojové bobky, takže ty já budu potřebovat pro ty prasata, protože to je, myslím si, že jsou to ty proteiny. Postav čapí hnízdo. Tak hleda tak, tyjo. To je, hele, kámo, ale bacha. To čapí z nízdo, ale to já si nebudu stavit ze svých peněz. To bude z dotací samozřejmě. Přece do toho nebudu dávat své prachy. Na to si půjčím, na to čapí hnízdo. Jestli je na to nějaký mod, kámo, tak to tam prásknu. Tak. Pojďme, jo, já si musím pohlídat hlavně to palivo, protože už si mi to stalo, on nedá zase, že mi to palivo došlo. V tom jsem trošku jako i nezodpovědný v tom palivu, jako. Tam ještě mám mezery. Tak.
Takže 285 tisíc. No, hele, já mám vlastně celou půjčku zpracenou. Ty 3 miliony, jestli jste viděli moji epizodu s tím, s tou bioplinkou, tak já mám celý ty 3 miliony vlastně splacený, úplně na pohodu, takže teď už všechny peníze, co vydělávám, tak jdou do mě a půjdou do investice dál. Což určitě by byly nějaký stroje. Musím dokoupit ty prasata, protože ty nemám furt, ty tam mám 100 prasátek, ale nedokupuje, protože nemají co žrát, jako. Jo, nemám pro ně krmení. Mě zase jako teda hamba fackoval, že by neměli co jíst, takže to samozřejmě musím vyřešit, ale peníze na prasata mám, zatím nemám tu kukuřici. Což, ale příští měsíc vyřeším, páč to, budu sklízet. Myslím si, že mám dvě pole s tou kukuřicí. Část půjde do té továrny na tu výrobu těch obilnin, nebo obiloviny, nebo jak se to jmenuje, a zbytek teda samozřejmě pro prasata. No. Tak, tady ještě kousíček dodělám. Hele, čiroku mám dost, to jsou klidný, a my teda odvezem ty stroje na farmu a pustíme se, hele, do těch balíků na tom, já nevím, jak se jmenuje to pole, protože já nemůžu posunovat ten čas, dokud nevyřeším ty balíky té siláže. Já jsem totiž přišel na jednu věc, no, to mě nikdy nenapadlo. To jsem zjistil až teďka, jak jsem postavil tu bioplinku, ale hele, tak to je, no, tak člověk se to dozvídá, na to přichází jako postupně. Já jsem tam vlastně měl postavit ty bunkry na tu siláž jakoby dva. Já tam na to teda neměl místo, že jo, ale asi tak to mělo být. Tak nevím, mě se tam druhý nevejde, protože jeden bunkr vlastně mám otevřený, do kterého bych dával teda tu trávu, jestli to dobře chápu, a v druhém mám hotovou tu siláž, no. Já teďka musím vlastně, když mám ten, že já mám ten bunkr už vykvašený, mám ho otevřený, mám novou trávu, ale ty nemám kam navážet. Takže z toho udělám balíky. Tak, hotovo. Hotovo, Radku. Ať se to zvedne. Jo, tak. Ježíš Maria, tam zas nějaký sexista. Ne, tebe sem, promiň, tebe. Jasný, tak. Tak, Radku, hele, potom na té farmě vem jeden ten balík na lisování a půjdeme na tu, nevím, jak se to jmenuje, 36. Budeme lisovat balíky. Tam by to mělo být už posekaný. Krucíš, tak. No, toto totiž není úplně, myslím si, že toto je, že toto není ten. Jo, je to on, tak to je ten originální. Já mám jeden originální a druhý mám špatný. Na jednom se mě to nepozicuje, na druhém se mě to dělá. Tak. Tak, jedu teda zpátky na farmu. Ještě to šplíchnu, ať to pěkně vypadá. A můžeme jít na ty balíky. Hele, tam já zase potřebuju postavit něco, protože ty balíky budu vozit k té bioplince, takže tam potřebuju zase postavit něco, kam je tam budu dávat. No, uvidím. Zdarit! Ty poslouchej. Čau, čau. Jdem si ještě sklouznout, můžem tady nechat kabely? Jasně. Jistě, my vám je i odvezeme. Tak to je špica, tok. Tak. Jaká je tvoje vysněná země, ze které bys si chtěl pracovat a žít? Díky. Kámo. Tak to... Jako kdybys... Já bych nepotřeboval měnit zem, jo? Kterou bych chtěl pracovat a žít. To mě asi jako vyhovuje tady tato. Ale určitě by mě zajímaly severské země, skandinávské, Norsko, Finsko. Tam bych se chtěl jet podívat, jako, no. A ty prostě nahoru, na fjordy a tam. To by mě zajímalo, kdybych si mohl vybrat. Tam bych jel a pak by mě teda, hele, pak to by mě zajímalo strašně. Tak je ta Amerika, já už jsem to říkal. Kdybych, jednou bych chtěl třeba jet do té Ameriky na dovolenou, ale to jako tak na měsíc možná na dva, a přijel bych na východní pobřeží, tam si půjčit prostě
karaván, nebo jo, karaván a jet prostě napříč těma státama směrem na západní pobřeží, dokud mě vyjde čas a projet si takzvaně ty prdele té Ameriky. New York, jak vypadá, to vím, to nepotřebuju se podívat. Ale mě by zajímaly ty prdele té Ameriky, rozumíš? Takovej Vyškov, Tišnov v Americe. Díky moc Tomáši Cintulovi za finanční podporu. Děkuju moc, pane, díky moc. Takže jel bych do severských států, tam by se mě to hodně líbilo. A co by jsem teda chtěl, tak prostě v té Americe se podívat do toho, prostě na ty vesnice americký. Mě by zajímalo, jak to tam vypadá. A možná bych jel tam jako trošku víc severněji, že bych si to občas zabrousil do Kanady. Hele, to bych ještě tak jako chtěl jednou si udělat takovou dovolenou, no ale uvidíme. To jsou takový jako moje plány. Jo, počkej, tak to jsem nechtěl, já jsem chtěl. Vlečka vysunutá, jak ju mám, sakra? Jo, takhle. Severní Dakota. Tak, zdravím Míru Schreibera. Hele, jak se mám? Hele, mám se v pohodě dobře, díky moc, pane. Hele, co tady tento dělá? Tady se pak nedá umývat. Jo, to je Radek, ten tam umývá. Tak to bylo dobrý. Tak, můžeš. Už stojím. Hele, tak já jedu tady s tímto odjet. To patří semka. Ale mně by se ta Amerika prostě líbila, no. Protože by mě zajímalo, jak to tam vypadá. Já mám takovou nějakou představu, jak to tam vypadá a zajímalo by mě, jestli to tam opravdu tak vypadá nebo ne, prostě, no. Jak vyrobit mrvu? Peťa Bláhová. Hele, jsi tam? Já jsem ti s tím chtěl... Uklidíš to, já jsem ti tam šel najet, tak koukej. Dobrý, dobrý, díky Radku. Já jsem tam už šel, proto jsem ti tady nechával ten traktor. Když tak to někde jenom postav, já si to uklidím potom. Jo, nemusíš to nikam zavážet, já si to potom uklidím. Pojď tady vzít jeden ten lis a jedeme sbírat ty lisy. Hele, jak vyrobit mrvu? Mrvy vyrobíš jenom tak, že budeš mít zvířata, které je produkují. To znamená, budeš mít kravín nebo vepřín. Myslím si, že jiná zvířata to... jiný zvířata to neprodukují. Musíš jim tam navést slámu těm zvířatům. Jo, to znamená, musí ho mít slámu a pak ti budou tady... A musíš si k tomu kravínu postavit ještě tady toto. Jo, takže když to vezmu... Tak si vezmeš sila, v těch silech je tady toto, kopa mrvy, to si tam prostě někde musíš dát, musí to být u kravína nebo u vepřína a ty zvířata musí dostávat slámu, což je vlastně jedna z těch komodit, kterou musíš krávám i prasatům dodávat, sláma, a potom ti bude vznikat tady do tohoto automaticky ta mrva, to je celý. Co je Švýcarsko, Norsko, Lucembursko? Ve Švýcarsku jsem byl. Norsko, to jsem říkal, to je ten sever, to je to sever. Island, hele, nic moc. Hele, mě to, jako ty Austrálie moc neláká. Hele, mě by fakt jako zajímaly ty severské státy, ty by mě zajímaly moc, zajímala by mě ta Amerika prostě, jak to tam vypadá, protože, jo, Kanada. A jinak, dívej se, já jsem takovej hodně konzervativní týpek a já jako musím říct, že třeba mě neláká ani ta dovolená v tom Chorvatsku. Jakože kvůli dětskám bych tam jel, s dětskama, ale takhle jinak, moc mě to neláká. Já bych byl takovej nesvůj, hele, úplně říkám, já to není nic, jako co bych jako musel, no. Já na místo silážní jámy existují fermentační sila, takže tam navezeš trávu. Hele, já jsem to viděl. Viděl jsem to a ještě z tohoto ještě udělám ty balíky ani. Ale vlastně jsem to...
zajpni promoc, abych se tam podívat. Viděl jsem to, že to je tady toto. Mám to jako mod, což je tady toto. Tam budu vozit tu trávu a z toho to bude dělat to, jak se to jmenuje. No prostě tu siláš, vím to. Takhle. No ale já už jsem stará škola. Uhasa je kriminál ten výměstný. A jo, tak já bych... Snad by mě nějaký šerif ochránil, ne? Tak jsou tam snad šerifové, ne? V té Americe. Takže předpokládám, že prostě ti by se jako... 150, Radku, 150. Ty lisy by měly na 150 být nastavený. Díky moc za podporu Petra Bláhova. Co by se ti nelíbilo na Islandu? Hele, mě to prostě neláká, no, tak ne, že by se mě to nelíbilo, ale ty jsi ptal, kam bych chtěl jet, jo, tak bych chtěl jet do té severní Ameriky, to je Skandinávie, nebo do té Ameriky, no. Jako to bych chtěl prostě vidět. Možná by mě zajímaly i takové věci jako třeba Jižní Korea, no. Ale, hele, já jako, když nebudu muset, tak já nikam nepocestuju. Jenom do té Ameriky bych jel. Ale mě by se tam nechtělo letět, teda, jo, takhle, pozor. Ty kráso, no, letět tam, to je asi jedna věc, která mě od toho jako hodně odrazuje. Já vím, že to nic není, ale prostě, nevím, no. A jestli jo, tak, hele, tak bych letěl samozřejmě Emirates, jo, a v luxusní třídě. Hele, tak se nebojím, ale ne, spíš kde mě jde o to, já mám jako docela klaustrofobii a ono v tom letadle úplně jako moc volnosti nemáš. Nedej bože, když ještě sedíš na trojsedadle uprostřed nebo u hokinka, jo. Jako už jsem letěl párkrát, jo, ale vždycky to byly krátké lety tady po Evropě, jsem letěl do Švýcarska, a do Německa, takhle, ale jakože bych letěl někde jako 6 hodin třeba, úplně by se mě to nelíbilo, no. Nemusím to prostě. KLDR, já o té jsem četl, od té Niny, nevím, jak ona se jmenuje, má o tom tu knížku. Tak, jede ten Vráďa. Jo, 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 to je dobrý, že to dělá dvě různé barvy balíku. No a toto máme na dlouho, než toto objedeme, kámo. Já tady mám ty klasické lisy. Já bych letěl jedině pod narkózou. Mě by tam nevyhovovala prostě ten stísněný prostor. To je to, co by mě na tom letu nevyhovovalo. Hele, vlastně, kdybych si mohl vybrat a jel bych teda do té Ameriky a měl bych, když se teda odhlídnu od těch peněz a od toho času, tak já bych tam vlastně určitě radši jel lodí. Jo, sice teda bych tam měl podstatně díl, ale bylo by to součást té dovolené, jako ta loď. To by se mně jako líbilo na té lodi, kámo, to by bylo dobrý. Takže jo, hele, toto bych bral, tam bych si pak půjčil ten karavan, rozumíš? A s tím karavinem bych se prostě, bych byl on the road. Já osobně neplánuji žít včera a potom, co dostuduju, chci vystrčit paty z Evropy do Kanady. No a jak, ono to není zase tak jednoduchý, ale přeju ti to, jo, určitě. Říkám, já jsem taky pro, myslím si, že je to dobrý, když jsou ty možnosti si to zkusit, jako do té ciziny, to jako jednoznačně. Za mě teda hlavní to, co to přináší většině těm lidí, tak je prostě znalost toho jazyka, kterou se tady jako horko těžko učíme. Takže v tom si myslím, že jsou pro ty mladý a pro ty studenty a náctiletý ty cesty do ciziny jako dobrý na nějakou delší dobu. A jinak
samozřejmě kdo chce žít, kde chce, no. Já už jsem takový starší pán, takže já už bych to prostě neměnil, no. My jsme s touhle třídou letěli třikrát a možná... Já bych možná spál během toho letu. Protože bych si nikde nedomluvil. Ale jo, hele, to asi není až takový problém. Já si myslím, že když lidi chcou, tak se domluvijou, ani když neumíjou jazyky. Ježišmarja, teď... To jako si nemyslím, že... To si myslím, že jako, když tam potom někde žiješ, to já vím to prostě z vlastní, ne z vlastní zkušenosti, ale já mám část své rodiny, která vlastně odešla do Rakouska, žijou tam v Rakousku a šli tam docela v pokročilým věku, jo, třetina z nich. Hele, úplně šprechtijou, jak rodili Němčoři nebo Rakušáčci, takže to si myslím, že opravdu jako jazyk tě to naučí, ono tě to donutí. To si myslím, že není žádný problém. No, musíš tam mít co dělat, no, to je jako jediný. To chce si vzít Dona k tomu terénní karaván, jezdit por... Jo. Hele, jo, to je přesně to, co já jako bych bral. Podívat se do té Ameriky, prostě jak to tam vypadá. Ale jako jak říkám, já bych nechtěl do toho Washingtonu, nebo nechtěl do toho New Yorku a tam to není Amerika, že jo. To může jít tady do Londýna a budu to mít skoro to stejný, jako. A chce to tam jít teda na dlouho. Chtěl bych tam jít na dlouho. No uvidím, třeba se mě ještě někdy poštěstí. Ještě mám čas, jako. Mně třeba, co by se líbilo, hele, co já bych teda chtěl, tak chtěl bych se vracet v čase, to by mě strašně zajímalo. Já bych prostě bral, kdybych se mohl třeba tam, kde jsem žil, když mě bylo 10 let, tak kdybych se tam mohl na 3 dny vrátit a podívat se, jak to tam vlastně vypadalo. To by se mě líbilo. Opravdu podívat se na tu ulicu, kde jsme žili, tak podívat se tam, jak to tam vypadalo roku 1983, a nebo ještě by se mně líbilo podívat se třeba do roku 1820, jak to vypadalo. Prostě do roku 1820, rozumíš, někde by se objevil u nějaké kapličky v lese, a úplně to vidím, jak v těch pohádkách, jo. Teď bych tam byl s tím nějakým baťuškem, tlumokem, jo, a šel bych. No, to by se mně líbilo. A ještě tak jako super by bylo, kdybych já byl neviditelný, jo. Ale to by se mě líbilo. Na severu je dráha, no, to mě je jasný. Jestli komentuju někdy cizí farmy, nekomentuju, já ani cizí farmy nesleduju. Jediná cizí farma, na které jsem byl osobně, tak je Radkova, tady od Radka na farmě na... Tyjo. Elrengrad, nebo jak se to jmenuje, tak tam jsem byl. A to je jediná cizí farma, na které jsem byl. Ještě bych se chtěl jít podívat k Evilovi, tam se samozřejmě taky plánuju podívat. Já nevím, mám pocit, že Evil jede tu novou farmu na tom Heybalerontu. Je to tak? Řekněte mě jenom, jestli tam teda už farmaři na nové farmě. Jak se mě líbilo ve Švajcu? Hele, ve Švajcu se mě líbilo. Jo, hele, ve Švajcu se mě jako líbilo, jako ne, že ne, no, ale... Jo, no vidíš, tak... Hele, já se asi ceny bych se nějak nezhrozil, to by mě asi nějak neto. Úplně bych z toho, když už bych tam jel na dovolenou, tak předpokládám, že bych na to měl, no. Chce jít na jinou mapu, takže on ještě nezvolil jinou mapu, Evil, jo. Hele, on mi ukazoval tu mapu, ten Heybaleron, nějaký upravený, a to teda byla moc dobrá mapa. Ta se mě teda líbila. To musím říct, že bylo dobrý.
To byla vlastně tady tato, na které hraju, ta klasická, ale byla po obvodě ještě zvětšená. Byly tam obrovský pole teda, jako fakt obrovský. A co ceny ve Švajcu, myslím? Hele, já když jsem byl ve Švajcu, tam byl asi týden, tak já jsem ceny neřešil, protože já jsem tam byl pracovně. Takže já jsem tam jako skoro nic neutratil. Já jsem tam všude, když jsem byl, tak jsem byl pozvaný. Takže já jsem tam byl týden pracovně ve Švýcarsku. Nebyl jsem tam na dovolené. Ale projel jsem tohle křížem krážem. Byl jsem tam u toho Bodamského jezera, kolem hranic s Lichtenštejnskem. Vlastně já jsem tam přiletěl do Curychu. Tam jsem bydlel. No. Takže jako zase, že bych uměl mluvit jako o Švýcarsku, jak to tam vypadá, tak to ne. Pojď holka. Pardon. No, takže tak jako. Hele, já mám ještě plno míst. A co kvalita silnic, jako v tom Švýcarsku? Hele, to já už si nepamatuju. Je to tak jako 7-8 let, co jsem tam byl. Hele, tak dívej se. Já jako v tom mám jasno, jo. Jezdím docela často jako do Rakouska, jo. A do Německa, že jo, autem. Já prostě mám pocit, že v tom Rakousku je to opravdu, jako poznáš to, že jsi v Rakousku. Kdybys mě vysadil, kdybys mě zavřel oči a za jeden den mě otevřel a řekl, kde jsme, tak si myslím, že na 50% poznáš, jestli jsi v Česku nebo nejseš. Jo, v tom já mám jasno. Protože za mě prostě v tom Rakousku je všechno na té vesnici upravený. Úplně všecko. Prostě do nejmenšího detailu je tam všude posekaný, poskládaný to. Prostě poznáš, že seš v tom Rakousku. To si myslím, že opravdu na 50-70% poznáš. Nebo že seš v tom Německu. Byl jsem hele v Polsku vlastně. Já jsem byl jednou v Polsku, v Katovicích. Ne, v Krakově, pardon. V Krakově a pak když jsme se vraceli, tak jsem schválně říkám, hele, nepojedem po dálnici, pojedeme, jeli jsme normálně po okreskách přes dědiny. Dvě věci mě tam teda překvapily. Jednak prostě tam nebyly žádný kostely, což mě na tak katolickou zemi jako přišlo prostě zvláštní, že tam jako jsme naráželi na strašně málo kostelů. A druhá věc je ten neupravený venkov. Jako obrovský neupravený venkov plus baráky třeba baráky. Hele, to byl barák, který nebyl ani umítnutý, a oni už v tom bydleli, to byl barák, v kterým určitě 10 let bydleli. No ale ten byl třeba se 3 typu cihel. A takových tam bylo plno, kamaráde. Jo? Takže to prostě, jako za mě to poznáš. Poznáš, že jsi v Rakousku, myslím si, že bych to poznal na 70%, že jsi v Německu, Česku a jo. Takže to si myslím, že v tom Švýcarsku asi to bude to stejný, oni prostě, ale to je tou mentalitou, že jo. A jak se kvasí balíky? Hele, ty balíky se vykvasijou sami. To si uděláš. Jo. A když k tomu teďka přijdu, tak vidím, že je to na 0% nakvašený. A když potom bych posunul čas, hele, jakože můžu, o 360, a ono to bude jako kvasit. Jo, už je to má 1%. A už to má 2%, no a takhle to prostě bude kvasit, dokud to nebude nakvašený. Takže s balíkama jenom uděláš a potom je necháš vykvasit. Je to tou životní úrovní, hele, jako, samozřejmě, pardon, životní úrovní je to, jestli v tom Polsku mají ten barák z jednoho druhu cihel omítnutý nebo ze tří a neumítnutý. To je životní úrovní. Ale nemyslím si, že by
životní úroveň mezi náma a těma Rakušákama byla zase tak velká. Je to prostě daný i tím přístupem k té krajině. Jo, to si myslím, že to jako je. Prostě tam každému něco patří, jo, ten se o to každýho něco stará. U nás ještě je plno nějakých míst, který třeba není jasný, komu patří, nebo... jo, já to prostě tak vidím. Opravdu, že... Víš co, dělali jsme si z toho strandu, když jsme jezdili zprvu, že prostě jo, to poznáš a už ta barva je jiná, prostě zelená je víc zelená. Halo? Zelená je víc zelená, modrá je víc modrá, ale prostě si myslím, že to je poznat. No. A třeba se tam taky někdy dostaneme. Michal Fremun, zdravím tě. Jo, hele, to já neříkám, hele, jakože tady taky nemáme všechny baráky úplně super. To já vůbec jako nespochybňu. Ale myslím si, že tam toho bylo prostě strašně moc. Fakt, jako, dívej se, to si jako všimneš, jo. To zase jako přece jenom... Byl jsem jednou jsem byl v Budapešti, jeli jsme tam autem, zase jsme jeli jako přes... Když to tak řeknu, jako prdele Maďarska, jo, nejel jsem, jednu cestu jsem jel, myslím si, že jsme nejeli možná ani obě dvě cesty po dálnici, protože já jsem byl kousek ve Šturově, jsem byl vlastně na dovolené a jeden den jsme si vyjeli na výlet do Budapešti, protože to je kousek, já nevím, hodinu a půl autem a možná jsme nejeli ani dálnici, protože tam žádná dálnice z toho Šturova nevede, takže a to je dobrý, pokud chceš poznat ten stát, tak nesmíš jít po té dálnici, protože v té dálnici to je všecko vesměs mírných to stejný, tak musíš jít těma dědinama, no. Tak tam zase si pamatuju, že všechno bylo jako na prodej. Úplně všecko bylo na prodej. To se nějak jako dokonce jmenovalo na prodej, tam nevím, jak se to řekne maďarsky, jo, ale já to tady vždycky zajedu tomu Radkovi. Takže to si pamatuju, že tam bylo všecko na prodej. Jak dlouho budeš točit farming? No, teď nerozumím, jestli se mě ptáš, jak dlouho budu streamovat, nebo do kolika let plánuji udělat tu sérii. Sérii nevím, do kolika, do kdy, a streamovat budu zhruba do 7:30. A kvalita potravin? Hele, já nemůžu komentovat kvalitu potravy. Ani vlastně nechci, jakoby. Jo? Jak říkám, já jsem tam nic nenakupoval. Já si to Maďarsko pamatuju. Pardon, omlouvám se. Jo, hele, já jsem byl ve Šturově, já jsem tam byl v těch termálních lázních, nebo na tom koupališti, my jsme vždycky spali přímo tam. Já jsem tam byl taky asi 4x na dovolené, což je super. Jako doporučuju. Pro rodiny s dětmi úplně super záležitost. My jsme bydleli vždycky v areálu toho koupaliště, takže tam jsme měli nějaký ten bungalov nebo něco, ale super. To je termální koupaliště, takže ty bazény jsou teplý, že jo? Skvělý. Jako doporučuju. A není to tak daleko, hele. Jo. Takže já, kdybych si měl vybrat, jestli pojedu k moři do Chorvatska nebo do Šturova, tak jedu do Šturova, no. Hele, Radkovi to jezdí nějak rychlejc než mě. Zdravím Míru, čau kámo, zdravím vás všetky, co jste přišli, hele, takovým hojným počtu, jo, to jsou rád, stále vás tady jako dostatek, což je bezvadný. Hele, já teďka mám pocit furt, že se mě chce přiknout. Austrálie má rozhodně lepší platy a životní úroveň obyvatel než USA a Kanada. Hele, ale já bych tam nejel kvůli platu ani kvůli životní úrovni, abych se tam měl podívat, že jo. A já bych se
Já bych se v té Austrálii bál, že mě něco uštkne. Nějaký had nebo pavouk. Tam jich je plno. Tam se musíš dívat do toho šuplíku, když otvíráš, jestli v tom není pavouk. To bych jako asi nechtěl. Štúrovo parkány, jo. A za řekou hnedka ty brďo Esterhom a jak se to jmenuje Esterhom a ty vole nevím ještě, jak se tomu říká. Jedno je maďarsky, jedno je asi slovensky. Nevím, jak se jmenuje to město. Za tou řekou. A tam je vlastně teda, hele, já nevím, jestli to tam ještě funguje, ale vlastně na té druhé straně toho Štúrova, na té maďarské straně, byl plavecký bazén, klasický, tak jak třeba my máme v Brně Lužánky, nebo máte jiný akvaparky. A hele, a v tom akvaparku byl speciální bazén pro nudisty. To jsem čučel. Tam byl normálně bazén pro nudisty. Tak to bylo drsný. My jsme tam teda nikdy nebyli, no. My jsme to nepotřebovali, protože my jsme měli ty bazény, že jo, na tom koupališti, ale byly tam normálně plavecký bazény pro nudisty. Hele, já jsem měl jednu spolužačku, která v té Austrálii byla nějakou dobu a tam mě to takhle říkala, že oni se tam toho báli, jako no. Takže já nevím, já jenom prodávám, jak jsem nakoupil. Já bych se třeba rád podíval do Dubaje nebo do Abu Dhabi. To by mě asi, toto ne, to mě ne. To jako třeba, kdybych já už se měl jít někam podívat, tak by mě jako zajímalo to Rusko. Hele, třeba Transsibirská magistrála, kámo. Tam bych se jel podívat, to by mě zajímalo. Tady ten Blízký východ, tak ani ne. To třeba toto ještě by, jako určitě to prostě, ta Aljaška, hele, ta by mě zajímala. O tom jsem jako něco četl občas, já jsem si hodně, jednu dobu jsem měl hodně rád knížky o Zlaté horečce, Jack London a tady ta banda. Tak to by mě zajímalo, tak to je tam ta část, že jo. Washington, Kanada až tam nahoru, jakoby. Tak to by mě zajímalo. Tak robote, měl bych otázku, jak se ovíjejí ty balíky trávy, dělá to ta ověčka, to dělá automaticky, já jenom jedu a ona až to má plný, tak se otevře, převeze to zpátky, omotává to a až to má omotaný, tak to automaticky vypustí, já jenom jedu. A když to je teda na 100%, když se otvírá ten list, tak já musím zastavit, protože během toho vyndávání toho balíku ten lis jako nezbírá tu trávu. Takže já vždycky na těch 100% musím zastavit, ono se to, jo, tady jedu, já se jedu teda Radkovi. Ono se to vyprázdní a jede zase dál. Já teda nepoužívám tu navigaci, ale kdybych měl tu navigaci, tak ona i sám jede rovně, no, já tady jedu trošku jako ožralej. Tak v Rusku jsem byl v Petrohradu, nekecej, tak to ti závidím docela. Ermitáž byla hodně pěkná, ale nikde. No, mě by zajímalo samozřejmě zase spíš jako ty věci jako tak ten Petrohrad, to OK, tam jsou ty památky, to nespochybňuji, to může být jako hodně pěkný. Já jsem třeba, hele, byl v tom Krakově, taky moc pěkný, jo, já jsem tam cíleně, jsme tam jeli, protože jsme to chtěli vidět a je to kousek od hranic. Ale mě by zajímalo jako ty věci, které nevidíš jako v tom filmu nebo v té televizi, no, prostě něco takového, no. Tomáš, zdravím tě, Tomáši, čau. No, dívej se, mně by se to právě líbilo, ta cesta v tom karavanu, jo, nebo v té dodávce, to už je jedno. To by prostě mně přišlo jako super, protože bys poznal jako to opravdový, jako tu opravdovou cizinu v té dané zemi, no. Já jsem třeba byl jednou v Aachenu, v Německu. My jsme tam jeli, to je vlastně až u hranic s Belgií, tam na západní straně Německa, navíc ještě směrem tam nahoru, jakoby k Hamburku, kde je s tou Belgií. Jeli jsme tam do toho Aachenu a jednu
A v nějaké části tam ta dálnice byla uzavřená, po které jsme jeli. Takže my jsme vlastně kus té cesty projížděli přes Belgii. A teď já nevím, z jakého důvodu jsme nejeli po té dálnici, jestli jsme neměli dálniční známku, nebo tam nic nevedlo, tak jsme asi 50 km jeli přes tu Belgii, ale jeli jsme přes nějaký belgický vesnice, takže jsme třeba narazili na 10 belgických vesnic, které jsme projeli. No tak to pak jako vidíš kus té Belgie, aspoň malej kousek. Kdyby jsme jeli po dálnici, tak to ani nevím, jestli jsme v Německu, nebo v Belgii, nebo v Holandsku. To by bylo furt stejný. Ale pamatuju si to, ten kousek v té Belgii, že tam bylo strašně moc baráků, které byly postaveny z kamene. Nebo aspoň se tak tvářili navenek. Jo? Tak to já bych chtěl vidět v těch státech, jako v těch různých, kam bych jel. Jako. Takže když se dostanu na Václavák v New Yorku nebo na Václavák v Petrohradu, no OK, tak bude to asi trošku jiný, ale netolik. No. Hele, takže to máme, Radku. A já to ještě budu muset někam pozbírat. Ty balíky. Já byl v Legolandu v Německu, OK. Na Korziku, hele, možná na kole. Ahoj. Aha, já jsem to zkoušel, ale mě to nedělá ten balík. Víš, proč ti nedělá ten balík? Protože musíš to mít zaplý. Hele, jedna věc je, že ten balík to dělá maximálně do 150 cm. Když máš 180 cm, tak ti to neudělá balík. Takže ta balíkovačka to dělá jenom na 125 a na 150. 180 nebalí do folie. Jo, a pak se tady někde zapne. Jo, vypnout automatické spouštění. Tady přes to Y se potom zapíná a vypíná to, že on to sám vyklopí. Jinak by to mělo fungovat. Tak, hele, Radku, máme to. A ještě je musíme, hele, ty auty lisy zavezeme k té, jak se to jmenuje, k té vapce, umíjem je, zaparkujem je a já ještě musím vymyslet, kam dáme ty balíky, čověče. Urvi. Jo, hele, já ti říkám, já jsem byl v tom Polsku a když jsme se vraceli z toho Krakova, tak jsem záměrně říkám, hele, nepojedem po dálnici, jednak oni to tam mají samozřejmě s mýtem, což jsem nepochopil, ten systém polského mýta, heď. A druhá, prostě poznáš tu zemi, no, víc jak z té dálnice, protože ta dálnice je všude stejná. Tak, umím to a ještě ty balíky bychom mohli pozvedat. Tak, já se mrknu, no mě by se totiž, jako já jsem si říkal, že by se mě tady hodilo něco, kam bych ty balíky dával, no tak já je můžu skládat tady, jo. Sila. Já nevím, jestli bych to mohl dávat třeba ty balíky na toto. No, asi ne, že? Já nevím, no kdyby tady byl nějaký baráček, tady toto, no, že do toho se to nevende. Toto, no, toto je, toto 90, nic. 120, hoši, 120, hoši. Přístřežky, no, tak já to můžu dávat do nějakého takového přístřežku, to stojí 15 000, no. Tak já mám jako, aby to vypadalo, hele, jinak o nic nejde. Můžu vzít tady ty originál. Kde jsou ty originál? Tady. Nejde to. Ale hele, zatím to dáme tady jenom takhle na to, na zem, já to nějak vymyslím. Já to tady stejně potřeboval celý dostavět. Jo, máme? Tak já si odjedu, díky moc, kámo. Tak, hele, já ho nechám. Hele, a jestli tam máš, Radku, to tlačítko, tak přesto to on by měl zaparkovat sám, že jo? Takže teďka to on zaparkuje sám. Takže já se jdu podívat, ale možná chvíli počkej, protože když je tam pustíme oba dva, tak oni se tam budou trošku jako plec. Tak, Joker SK, zdravím tě.
Krásné město je Vilnius, hele, tak já si myslím, že bude plno krásných měst, jo, to zase jako nezvládneme všechny procestovat. Obydnou dodávku mám, teď dělám na plánu, bude to na dlouho, protože do Vladivostoku je to hodně, hodně daleko, to chápu. Já bych určitě nechtěl, já ti říkám, já bych byl celou dobu nesvůj, to jako... Jako povídat bych o tom mohl, jet jako někam už bude pro mě horší. Tak. Hele, jako musím říct, že tady toto je dobrý, jak vám to dokáže pěkně zaparkovat. 90, 100, 120, hoší, 120, hoší. Radku, tam vlastně dole pod Kravínem, tady pod tím Kravínem dole, zase kochal, že jo, tak pane? Tam je ten sběrač těch balíků, tak si ho můžeš vzít a ještě to pozbíráme z toho pole a odvozíme to tady k té bioplince, tady to někde naskládáme. Já ty vědeš ještě tam to bezvadný. Já vezmu tady ten druhej vozejk, na který to budu brát a Dobrý. Carlos Výška, zdravím tě, čau, Carlos. Jsou dobrý koně. Hele. Já vlastně nevím, co těm koním máš dávat, protože to se tady člověk nedozví. To se dozví, až když postaví ten danej prostor pro ně, nebo v tomto případě by to byly stáje. To mě vlastně přijde taky takový zvláštní, já si myslím, že to tam nikde nepíše, nechci úplně kecat. Ale můžeme se teda podívat a schválně se můžu podívat, jestli tam teda něco píšou o těch stromech, jo, abych úplně jim nekřivdil. Mulčování, hnojení, tráva, meziplodiny, zvířata obecně. No, takže tady jako nic není, nebo se mi to nechce číst. Typy, kůň, aha, tak tady píše, tak to jsem kecal. Jo, takže seno, oves, čirok, a kráva a prase, kukuřice, pšenice, ječmen, řepa, tam je největší výběr. Hele, můžu mu dávat i čirok. Tak to jsem nevěděl, ale to tam není napsaný u těch prasat. Produkuje mrvu, močůvku a prasata se správně peči budou rozmnožovat. A kůň teda chce seno, oves, čirok. Musíš ho trénovat, musíš na něm jezdit. Na těch koních musíš jezdit. Ovce, ta je jako málo náročná je ta ovce, ta chce jenom trávu a seno. Slepice, ty chcou jenom pšenici, ječmen, čirok, jedno z toho. No hele, já vlastně musím říct, že mně přijde ten kůň z toho nejméně zajímavý. A jo, a já jsem chtěl teda jako mrknout se tady, ale tady se určitě nepíše. Kukuřice, pšenice, ječmen, řepka, sojový bobí. Jo, tak je tady ten čirok, tak to jsem si toho nikdy nevšiml, čověče. Nikdy jsem si toho nevšiml, že tam je ten čirok. A to jsem se tak tomu čiroku jako vyhýbal. Radek, jak si na to vzal, tyjo, parádní traktor. Kůně za trest, no. No já si to myslím, že ten kůň je za trest, protože s těma koněma prostě... Co jsi to tam psal, Radku? Do vydání FS24 20.11.2023 a to psali kde? To se mě nechce jako věřit. Ale jako ten kůň má ten problém, že s ním musíš prostě jezdit na ty vycházky, no, jako ze psem. A kdo z nás chodí rád ze psem? Já nevím, já jsem psa měl a... Hele, koupím si jednou ještě psa, to vím. Teď jsme se dívali s holkama na takový pěkný film o kočičkách. Ty kráso, ty mě teda lámalo na to kočku. Mít to ještě 20 minut, tak už tady mám kočku dneska.
Tak, někde to musím ještě vymyslet, kde to vysypem. Zdar bandu jedna, ahoj krobot, či... Díky moc Karlu Výškovi za finanční podporu dnešního streamu, děkuju moc pane, díky moc. Tak, já se musím podívat, kam to, jak se to tady dívám na to, kam to vyložím. Učko. Jo. Takže tady to vylož. Dobrý, a jeden pro další. Hele, někde to tady Radku dej klidně tady podél toho, někde mě to tady poskládej. Hlavně ať mě to nedáš do cest, kde tady jsou v rámci toho autodrivu, jo. Takže tady to můžeš klidně dát, ale nesmíš mě to dát nikde, kde by mě to zavazilo na ty cesty, takže asi si můžeš zapnout ten autodrive, tak si zapni ten autodrive, ať vidíš. Jinak to někde jde a já si to pak přerovnám. Tomáš na toho, jo, díky moc, kámo, hele, tak ono to ještě chvíli bude trvat, než si pořídím toho psa. To jako vím, ale že si ho pořídím, to vím taky. Teďka momentálně samozřejmě jako to je úplně zabitý, protože by tady musel být celý den sám. A jako, hele, ta kočička jako... Ti říkám, mít ještě 20 minut ten film, tak už tady mám tu kočku, jo? Ten pes nebude se mnou hrát na kompu. Ten kámo... Hele, tady mě to jeden balík nevzalo, to bude prostě můj přítel. Nevím, někdy to jako nevezme, no. To nevadí. Já radši dvounohý kočky. Jo, mně by se ta malá chundelatá, ne, že by se mě nelíbila. Musela by být nějaká pěkná ta kočka. Tak, tady to můžu dát někde vedle. Počkej, k čím jsem se díval? Bylo to večkem, nebo čím jsem se to díval? Já vždycky zapomenu. Vyložit zde to není, učkem. Tak, jak se to vykládá? Ičkem? Jo. No jen to trošku poválel. Tak, hele, doklidíme ty balíky a máme to pro dnešek hotový, bando. Vydrželi jste tady dlouho, to je fajn, to teda chválím, díky moc, hele, za tu podporu. Tak, takže abych to zhrnul. Určitě v pátek, teda jak říkal Filipo na začátku, pojedeme teda American Truck Simulator, takže v pátek od 18 hodin klasický stream z American Truck Simulatoru. V sobotu, pokud všecko vyjde tak, jak bych si představoval, nebo o víkendu obecně bych chtěl udělat jeden speciální stream, já ještě uvidím, z čeho to bude, podle toho, jak to zvládnu nebo nezvládnu, takže tam bych chtěl potom, uvidím, kdy to bude, nechci nic slibovat, vzhledem na to, jak prostě... Mám radši, když to úplně není daný a může to být pak klidně tehdy nebo tehdy, ale v sobotu jeden mimořádnej a hlavně v úterý teda další mimořádnej, v úterý v 18 hodin se vrhnem na tu příběhovku Plactel Innocence, ne, Plactel Requiem, což bude hra, která 18. října vychází. Je to příběhová adventura s českou lokalizací. Moc pěkná hra, já si to určitě plánuju zahrát, no a tak to hele vyzkoušíme, uvidíme, jak to půjde nebo nepůjde. Myslím si, že ta hra si to zaslouží, takže to bude a příští středu potom klasicky pojedeme zase už nějakého Call of the Wild, možná ráme Way of the Hunter, něco takového. No a pak zase klasika, ale chtěl bych tam teďka stříhnout dva takové speciální streamky. Mám jednu hru, kterou bych vám chtěl odstreamovat a pak je to ten Plactel, který bych vám chtěl taky představit, protože si myslím, že si to ta hra zaslouží.
Krakov, Katovice je soukromá dálnice, nekecej. Tak to už si nepamatuju, ale mýta tam bylo jak hrom. Jak se volá ten mod, kde všechno prodáš za tolik, kolik si to nakoupil. To ví Radek. Ale je to dobrý mod, no. To mně přijde na to stavění jako pěkný mod. Takže já už to zase klasicky nevím, jo, takhle přes U. Neví. Tak, či... Tak já se pak můžu podívat na konci, ale teďka, že bych ti to řekl... Ale když mě napíšeš do Discordu, tak ti ho aj pošlu, ten, moje, ten mod. Já bych s vámi ATS-ko jel, bylo, jestli by to šlo. Ale nemám tu novou mapu. Hele, nejezdíme novou mapu, určitě pojedeme standardní základní mapu, nemáme tam žádný mod, takže úplně bez problému, můžeš jet, jo. Je to, a asi do ATS-ka není problém se přihlásit, to je zrovna jako hra, které úplně nebývá plno. Tak, hele, bando, takže já děkuju moc Radkovi, který mě tady dneska s tím pomohl, což teda byla opravdu velká pomoc, já si to tady už potom jenom zválcuju. To mě udělají brigádníci, takže já jsem připravený na další měsíc, i když tady ještě mám, myslím, nějaké věci, které musím obstarat. Takže to si udělám, takže ještě jednou díky moc Radkovi. Možná bychom se mohli v nějakým livestreamu jít podívat i k němu na farmu. Takže díky moc, no a vám všem díky moc za to, že jste tady byli, někteří jste tady i dlouho vydrželi, což teda, hele, super. Užijte si pěkně zbytek dnešního večera. Pomaličku si začnete užívat podzimu, no už se nám dělá zimu, tak zima, tak se nezapomeňte pořádně oblíkat, ať se nenachladíte. Díky vám všem za sledování, všem díky za lajky, za komentáře. A jak jsem říkal, určitě nezapomeňte, pokud budete mít čas, přijď v pátek v 18 hodin, kdy pojedeme ATS-ko. Takže mějte se fajn a zatím čau bando.